Zdravím vás ve jménu Pána Ježíše Krista, bratře, sestry. Těším se ze společného obecenství dnešní neděli, kež nám Pán požehná slyšení svého slova. A já bych se hned na začátek pomodlil, aby prosil požehnání pro mne jako jeho služebníka a i pro vás, posluchače, aby Pán Bůh měl ten největší prostor pracovat zde mezi námi. Skloníme své hlavy a budeme se modlit. Otče náš, ve jménu Pána Ježíše Krista, děkujeme z celého srdce za to, že ty jsi shromáždil, Pane, svůj lid zde na tomto místě. Děkujeme společně zvláště za to, že jsi dostál svým zaslíbením. Že ty jsi zaslíbil, Pane, že ze svého lidu vždycky zanecháš ostatek věrných, Pane. Že přestože těžký soud, Pane, dopadl na naši zem, tak ty jsi zachoval ostatek, Pane, který se nesklonil. Prosíme za to, aby si mne zmocnil ke kázání tvého slova, abych byl jako kazatel podle vzoru Jana Křtitele, který celým svým kázáním ukazoval hle beránek Boží, který snímá hříchy světa. Prosíme za posluchače zde přítomné tvého slova. Prosíme, aby si i ty sám dnes usvědčoval, povzbuzoval, napomínal, tak jak každý z nás potřebuje. A Pane, kež i když ne na tomto místě, Pane, tak na jiném místě, Pane, alespoň jeden člověk, Pane, skrze službu Free Church může být dnes znovu zrozený. Prosíme, aby si požehnal službu Free Church na ostatních místech světa. Vždyť jsme spojeni na modlitbách, Pane, a v tvém duchu. Stejně jako apoštol Pavel byl duchem přítomen s korinskými, tak i my jsme navzájem propojení skrze Ducha Svatého i s bratřími a sestrami v Torontě, v Kilskeary a prosím, aby si jim mocně požehnal. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Dnešní text je z Janova evangelia. Mělo by to být slovo evangelizační, tedy věřím, že i poslouží někomu ke spasení. Je z 10. kapitoly Janova evangelia. Kapitoly, která je velmi známá a velmi důležitá, zvláště její první část, prvních 16 veršů, které si společně přečteme. To znamená, že já přečtu první verš a všichni společně přečteme druhý. Tím stěžejním veršem pro toto kázání je pak verš 9, kdy Pán Ježíš Kristus říká: Já jsem dveře. Amen, amen, pravím vám, kdož nevchází dveřmi do ovčince ovcí, ale vchází jinudy, ten zloděj jest a lotr. Ale kdož vchází dveřmi, pastýř jest ovcí. Tomuť vrátný otvírá a ovce hlas jeho slyší a on svých vlastních ovec zejména povolává a vyvodí je. A jakž ovce své vlastní vypustí, před nimi jde a ovce jdou za ním, nebo znají hlas jeho. Cizího pak nikoli následovati nebudou, ale utekou od něho, nebo neznají hlasu cizích. To podobenství pověděl jim Ježíš, ale oni nevěděli, co by to bylo, což jim mluvil. Tedy opět řekl jim Ježíš: Amen, amen, pravím vám, že já jsem dveře ovcí. Všichni, kolik přede mnou přišlo, zloději jsou a lotři, ale neslyšeli jich ovce. Já jsem dveře. Skrze mne všel-li by kdo, spasen bude a vejde i vyjde a pastvu nalezne. Zloděj nepřichází, než aby kradl a mordoval a hubil. Já jsem přišel, aby život měli a hojně měli. Já jsem ten pastýř dobrý. Dobrý pastýř duši svou pokládá za ovce. Ale nájemník a ten, kterýž není pastýř, jehož nejsou ovce vlastní, vydá vlka a jde i opouští ovce a utíká. A vlk lápá a rozhání ovce. Nájemník pak utíká, nebo nájemník jest a nemá péče o ovce. Já jsem ten dobrý pastýř a znám ovce a znají mne. Jakož mne zná otec a já znám otce a duši svou pokládám za ovce.
A mám i jiné ovce, kteréž nejsou z tohoto ovčince. I teď musím přivésti, nebo hlas můj slyšeti budou. A bude ti jeden ovčinec a jeden pastýř. Četli jsme inspirované a neomylné slovo Boží. Pán Bůh nám požehná jeho čtení. To dnešní kázání jsem založil na kázání, které kázal Charles Spurgeon a nazval toto kázání Dveře. Možná jednoduchý název, který nám však velmi hovoří o tom poselství toho kázání. Neznamená, že to kázání budu hovořit slovo od slova, ale použil jsem i strukturu tohoto kazatele, kdy tento verš, Jan 10:9, rozděluje na 3 části, velmi jednoduše a velmi prostě. Jaké 3 části to jsou? Tak první část je Já jsem dveře. Svědectví Pána Ježíše Krista o tom, že on je dveře. Ta druhá část potom hovoří o tom, že skrze mne všel-li kdo spasen bude. To je ta druhá část, která hovoří o tom, kdo může skrze ty dveře vejít. To znamená člověk. Je to zaměřené na člověka, který může vejít. Budeme se ptát, kdo může vejít tyto dveře. A pak třetí část hovoří o tom, jaké jsou výhody, nebo co získá člověk, který vejde do těch dveří. Čteme o tom, že vejde a vyjde a pastvu nalezne. Povíme si o tom, co to znamená. Jaké jsou výhody, jaké jsou požehnání té smlouvy s Pánem Bohem. V té první části, tedy bod číslo 1, se budeme zabývat tím, co Pán Ježíš o sobě řekl. Tím, co to znamená, že Pán Ježíš Kristus je dveře. Já si vždycky musím vzpomenout a člověku to nedá, když se zamyslí, jak nevěřící lidé, když poprvé slyší o tom, že Pán Ježíš Kristus o sobě řekl, já jsem dveře. Jak oni to asi vnímají? Je spoustu lidí, kteří o sobě tvrdí, že jsou kdo ví co. Jsou plné blázince lidí, kteří o sobě tvrdí, že jsou Napoleon, nebo že jsou císař Nero. Možná málo kdo i tam by o sobě řekl, že je dveře. Pán Ježíš Kristus nebyl blázen a hovořil v podobenstvích. Evangelia jsou plná podobenství. Je to velmi vhodný způsob pro to, jak má i kazatel kázat. Torrey i Moody, nebo pravděpodobně to byl Torrey, který i shrnul práci Moodyho, napsali společně knihu, která se jmenuje Anekdoty a ilustrace, která je shrnutím různých příběhů z jejich života, služby na Božím díle, které můžou pomáhat kazateli v tom, jak přiblížit obyčejným lidem velké pravdy Božího slova. A Pán Ježíš Kristus přesně používá tento způsob, aby obyčejným lidem přiblížil velké pravdy o Pánu Bohu. A tak Pán Ježíš Kristus sám sebe nazývá nejen dveřmi, ale také cestou, pravdou i životem. Pán Ježíš Kristus sám sebe přirovnává k mnoha věcem a k mnoha osobám. Přirovnává také Boží království. Například mě osobně v posledním čase hodně oslovuje i o přirovnání Božího království ke kvasu, které všechno těsto prokvasí. Jaká to moc Božího království, která má moc prokvasit celé těsto. A toto přirovnání, kdy Pán Ježíš Kristus řekl, já jsem dveře, nám tedy má pomoct pochopit, kdo Pán Ježíš Kristus je. A taky tedy vy, kdo jste nevěřící a nevíte nic o vykupujícím díle Pána Ježíše Krista, pak vězte, že Pán Ježíš Kristus o sobě řekl, že je dveře právě proto, aby vám pomohl pochopit, co pro vás znamená a co pro vás udělal. Pán Ježíš Kristus je dveře. A můžeme se ptát, kam ty dveře vedou. Odpověď je jednoduchá. Pán Ježíš je dveře do Božího království. Pán Ježíš Kristus je tou cestou, pravdou i životem.
On je tím, skrze kterého jako jediného člověk, když vejde, tak obdrží věčný život. Když čteme ve Starém zákoně například popis chrámu Ezechiele a vůbec popis Jeruzaléma a popis i chrámu, vždycky vnímáme, že zde hrály velmi důležitou úlohu brány a dveře. A dveřníci, možná komoří, ti, kteří střežili vchody do toho chrámu. Velká pozornost při popisu Ezechielova chrámu je věnovaná právě dveřím a branám. Obraťme společně do 40. kapitoly Ezechiele, abychom něco málo z toho pochytili. Jaká je důležitost i těchto slov, které se můžou zdát velmi suché, ale přesto hovoří významným způsobem i pro nás křesťany. Ezechiel 40. kapitola, Ezechiel 40 a dál můžeme si pamatovat, že hovoří o popisu onoho mesiánského chrámu, o kterém do dneška se vedou spory, zdali je možno tento text interpretovat doslovně či ne. Pro mě osobně doslovná interpretace je velmi diskutabilní, protože i samotné rozměry chrámu jsou takové, že by se nevešly možná do celého Jeruzaléma. Natož na horu Sion, to znamená tam, kde by měl stát chrám. Ale vnímáme, že jsou zde veliké duchovní lekce. Čteme od 8. verše. I změřil sínci brány uvnitř na 1 prut. Ve 13. verši. A tak změřil bránu od střechy pokojíka do střechy druhého. Širokost 5 metříc loket. Dveře naproti dveřím. Čteme o několika branách, které byly v Ezechielově chrámu. Čteme o branách, které byly ve zdech Nového Jeruzaléma, ve zjevení, které byly obrácené na všechny světové strany, které hovoří právě o tom, že Pán Ježíš Kristus je tou branou do věčného života. Jeruzalém ve zjevení má brány na všechny 4 světové strany, protože víme, že přijdou mnozí od východu, od západu, ze všech 4 světových stran a budou stolovat s Abrahamem, Izákem a Jákobem. Ano, důležitost bran a vchodů. A každá z těch bran nám hovoří o tom, že Pán Ježíš Kristus je tou bránou, tou cestou, tím jediným vchodem. A není možno vejít jiným vchodem. On je tou jedinou branou. A taky víme, že tou branou nemohlo projít nic nečistého, protože byla velmi důležitá funkce těch strážců bran, strážců dveří, kteří hlídali, aby do té brány nevešlo nic nečistého. To byl jeden z jejich úkolů. Dalším jejich úkolem bylo to otvírat brány ráno a zavírat je zase večer. To nám hovoří o té povinnosti každého z nás, když se probouzíme do nového dne, otevřít tu bohoslužbu našeho života, kdy sami sebe celý den přinášíme jako oběť živou a svatou Pánu Bohu. Otevřít tu bránu modlitbou a čtením Božího slova a opět tu bránu zavřít, když jdeme spát. A zrekapitulovat, zdali jsme opravdu sloužili tak, jak jsme měli. V jistém smyslu i tito strážci bran připomínají službu starších církví, kteří hlídají, aby se do církve nedostalo nic nečistého, co tam nepatří. Vždycky se musím tohoto zamyslet nad službou Ducha Svatého, který otevírá a zavírá brány služebníkům evangelia, stejně tak, jako je zavíral a otevíral apoštolu Pavlovi a jeho spolupracovníkům, jak už jsem se dnes i modlil. Vrátíme se zpátky do Janova evangelia. Takže Pán Ježíš Kristus je tím jediným vchodem do Božího království. My čteme o tom, že Boží království trpí násilí. Co to znamená? V písmu o tom čteme, že Boží království trpí násilí, že
se do něj tlačí ze všech stran. Ano, už od začátku Genesis, už od počátku Božího králování je zde mnoho lidí, kteří se snaží vejít do Božího království. Kteří se snaží nalézt smíření s Pánem Bohem. Už od začátku Genesis. Kdy se pokazil vztah mezi Pánem Bohem a člověkem. A tak všichni lidé se snaží nalézt smíření s Bohem, protože mají ve svých srdcích nepokoj a nejistotu, co bude po jejich smrti a jak to bude s jejich duší, kde stráví věčnost. Ano, a Boží království trpí takové násilí, že se lidé do ní tlačí a snaží se do něj dostat. A já se ptám, zdali i ty jsi jedním z nich. Kdo ve svém srdci touží a hledá, jak se dostat do Božího království a jak obdržet věčný život. Ano, jestli hledáš, tak jsi na správné cestě. Hledejte Božího království. A tlučte, protože jenom tak vám bude otevřeno. Můžeme se podívat na zajímavý verš z proroka Ozeáše, 2. kapitoly, 17. verše. Prorok Ozeáš. Nehledá se úplně snadno. Jeden z malých proroků. Ozeáš 2:15. A dám jí vinice její od téhož místa i údolé Achor, místo dveří naděje. I bude tam zpívat jako za dnů mladosti své, totiž jako tehdáž, když vycházela z země egyptské. Tento verš hovoří o dveřích naděje. Dveře naděje. Pán Ježíš Kristus je přesně takovými dveřmi. Dveřmi naděje. Dveřmi naděje pro mě a pro tebe. V knize Žalmů pak čteme o bráně spravedlnosti. Pán Ježíš Kristus je přesně takovou branou. Branou spravedlnosti. Do které kdo, když vejde, tak bude ospravedlněn. A my čteme velmi vzácný text. Žalmu 7. Tento žalm mimochodem i zpíváme. Připomínám. Prokřikuj Hospodinu všecka země. Služte Hospodinu s veselím. Předstupte před obličej jeho s prospěvováním. 4. verš. Vcházejte do bran jeho s díkučením. Vcházejte do bran. Ano, vejděte tou branou. Vejděte tou branou spasení, dokud je čas. A nemeškejte. A neváhejte. Ale vejděte do bran jeho s díku vzdání. Král David nás zde nabádá nejenom proto, aby jsme vešli, ale aby jsme vešli s díkčiněním a radostí. Ve 103. žalmu čteme dobrořeč duše má Hospodinu. Jan Amos Komenský, když tento verš parafrázuje, ho překládá dobrořeč duše má Hospodinu radostně. Dává tam ještě to slovo radostně. Z určitých důvodů, aby se mu to vešlo do toho rýmu, ale hovoří nám to o té pravé podstatě toho díkčinění. Že díkčinění má být radostné. Že když hovoříme o spasení v Pánu Ježíši Kristu, máme tak činit radostně. A když mu prospěvujeme, máme mu prospěvovat radostně. Jak málo radosti člověk někdy vidí u lidí, kteří o sobě tvrdí, že jsou spasení. Tak bych si přál opravdu, aby na nás a na našich obličejích, a teď mluvím k těm, kteří vyznávají, že jsou spasení, k těm, kteří se nechali pokřtít. Mluvím i k vám, kteří tady sedíte. Někdy mě mrzí, že vidím málo radosti na vašich obličejích při zpěvu. A mluvím i k vám mladým. Víc radosti ve vašich obličejích. Když vyznáváte a vyznali jste ve křtu, že Pán Ježíš Kristus je pro vás alfou i omegou, tak očekávám, že na vašich obličejích bude zářit sláva a radost ze spasení. Je nás tady jenom 10, ale měli bychom zpívat, jako kdyby nás tady bylo 300.
A vy, kteří ještě neznáte Pána Ježíše Krista, tak se nedivím, že vaše tvář je smutná. Ale i ona může jásat. I ona může jásat. Dostáváme se k druhému bodu kázání, kdy si Charles Spurgeon, veliký kazatel, klade otázku. Kdo může vejít do této brány? Pán Ježíš Kristus v tomto verši říká, skrze mne všel-li by kdo, spasen bude. Všel-li by kdo. Jsou zde nějaké zvláštní podmínky, které musí splnit ten, kdo může vejít? Odpověď může být obojí. Ano i ne. Ta cesta života je cestou jednoduchou, jako nám i prorokuje Izajáš prorok, když říká, bude tam cesta jednoduchá, že i hloupý po ní bude moci jít. Ano, i člověk velmi limitovaný, i člověk velmi neznalý a neučený může vejít. Ta cesta je pro každého. Nemusíte načíst systematickou teologii na to, abyste mohli uvěřit v Pána Ježíše Krista. Dokonce nemusíte ani přečíst žádnou postilu, žádného kazatele. Nemusíte mít hlavu jako meloun na to, abyste vešli do Božího království. Ta cesta je tak jednoduchá, že jsou zvány i děti. Pán Ježíš Kristus říká, nechte dětí přijít ke mně. Nechte dětí přijít ke mně. Protože Pán Ježíš Kristus říká, že jestliže kdo by nepřijal a neuvěřil jako dítě, tak ten jistě nevejde. Jak je vzácné, když člověk přijme Pána Ježíše Krista jako dítě, když ještě celý život má před sebou. Když ještě nemá za sebou roky a roky plácání se v nesmyslném životě z jednoho koutu do druhého. Když člověk může odevzdat Pánu Bohu svoji mladost, Pán Ježíš Kristus povzbuzuje, aby i děti přicházely k Pánu Ježíši. Protože jediná podmínka pro vejítí do Božího království je víra. A tu mají děti mnohdy silnější než dospělí. Ano, opravdu vejít do Božího království může každý. Šel-li by kdo? Ano, ta podmínka zde je vkročit do té brány. Vkročit do té brány. A můžeme zde opravdu rozdělit lidi na ty, kteří vešli a na ty, kteří ještě nevešli. Na které straně se nalézáš ty dnes? Máš jistotu toho, že můžeš říct, že si tou branou vešel? Ano, já to říct mohu. Já vím, že jsem do té brány vešel. Věřím, že jsem vešel s díkčiněním a díkuvzdáním. Vešel jsi i ty do této brány? Je potřeba, aby ty sám si učinil to rozhodnutí. A přesto je to jenom Boží milost, pokud jsme do té brány vešli. Nic není z nás. Vždyť i ten dar víry, která stojí na počátku uvěření, není z nás, ale je to dar, který nám Pán Bůh daroval. Když bychom se modlili i jako učedníci žádali Pána Ježíše Krista, Pane, přispoř nám více víry. Přispoř nám více víry. Přidej nám více víry. Víra není něco, co my bychom mohli přinést sobě. Víra je něco, co potřebujeme my od tebe. Pane, přispoř nám víry. Přidej, Pane, víry těm, kteří ji nemají. Těm, kteří tě neznají a kteří tě zapírají. Dej jim víru v tebe. Prosíme. A dostáváme se k třetímu bodu tohoto kázání. K tomu nejsladšímu bodu z celého kázání. Když se dostáváme k požehnání evangelia. A čteme zde prostá slova, že ten, kdo vejde do těch bran, kdo vejde tou branou, tak vejde i vyjde. Co to znamená? Slova, která na první pohled málo znamenají. Vejde i vyjde.
Ve Starém zákoně se často dočítáme o tom, že Židé vycházeli a vcházeli. Často čteme o tom, že hledali krále proto, aby před nimi vycházel, aby před nimi vcházel. Onen výraz výjiti, vycházeti a vcházeti zahrnuje takové každodenní obcování. Víceméně je to výraz, který zahrnuje veškerou činnost člověka. Znamená to v tom konkrétním případě, zde v tomto verši, že všechna jeho činnost bude požehnaná. Navazuje to na tu předchozí část, která hovoří, že spasený bude. Že celý jeho život bude ovlivněný tou pravdou a bude postavený na tom, že je spasený. Že každá jeho činnost bude vycházet z toho pravého základu. Ano, že bude spasený. Co to znamená, že bude spasený? Znamená to, že jeho duše nezahyne věčně v pekle. Znamená to, že věčnost stráví se svým stvořitelem v novém těle. Zbavený hříšnosti. A že bude vzkříšený v poslední den. A že jej Pán Bůh nazve svým synem. Že se bude započítávat do rodiny Boží. Jaká jsou privilegia Božích dětí. Jak velká jsou privilegia Božích dětí. A jak bídný je stav těch, kdo jsou neobrácení. Jak bídný je jejich stav. Oddělení od svého stvořitele. Na cestě do zahynutí. Když nemáte Krista, jak bídný je váš stav. Ale jaká to radost, když člověk nalezne Krista. Je to jako když člověk nalezne onu perlu. Pán Ježíš Kristus je hodnější než 1000 perel. To vycházení a vcházení se dá chápat i tak, jako čteme o některých starozákonních svatých, že chodili před Hospodinem. Jak víme, že Enoch chodil s Bohem. I v prorocích čteme, to se od tebe očekává, aby si pokojně chodil se svým Bohem. To pokojné chození se svým Bohem znamená, že bude mít člověk obecenství. Obecenství s živým Bohem. Že Pán Bůh bude jeho Bohem a on bude členem jeho lidu. Že bude mít účastenství na vztahu s živým Bohem. A že jeho každodenní obcování, jeho každodenní chození bude ve světle Božího zalíbení. A že Hospodinovo oko bude nad ním spočívat. A on jej bude sledovat všude, kde chodí. A bude jej opatrovat. A jeho andělé ho budou střežit. Čteme o tom, že takový člověk pastvu nalezne. Je to součástí celého toho podobenství o ovcích a o pastýři. V žalmu čteme o tom, že Hospodin nás přivodí k pastvinám zeleným. Ano, každý, kdo přijde k Pánu Ježíši Kristu, nalezne tu duchovní potravu pro svůj život. Všechno, co jeho duše potřebuje k tomu, aby byla spokojená a radostná. Neznamená to, že nepřijdou v životě těžkosti. Ale znamená to, že člověk bude moci vyznat. I jako ta jedna zbožná žena v historii vyznala, že kdyby po ní Pán Bůh žádal, aby ještě jednou žila takový život, jako pro něj už žila, tak by řekla určitě ano. Zaslíbení Pána Ježíše Krista jsou zaslíbení o svobodě. To vycházení, vcházení nám hovoří o svobodě pohybu. Ano, každý, kdo nemá Pána Ježíše Krista, je pod pouty hříchu. A je spoutaný všemi možnými žádostmi a vášněmi. Ale ten, kdo vyznal a přijal Pána Ježíše Krista, ten je osvobozený. Ne, že si najednou může dělat, co chce, o tom už jsme i hovořili, o té křesťanské svobodě, ale že
Člověk má svobodu konat to, co se Pánu Bohu líbí. A tak už jenom závěrečné výzvy ke konci tohoto kázání. Vejdeme tou úzkou branou, tou úzkou cestou. Vy, kteří ještě váháte, vy, kteří ještě jste se v srdci nerozhodli, zdali ta cesta Páně je cestou pro vás, tak neváhejte. Neváhejte, protože i dnes je den spasení. A nikdo z nás neví, co může být zítra. Zdali tu ještě budeme a zdali budeme mít ještě šanci se obrátit. Spěchejte k Pánu, dokud je čas. Protože ani vy sami si neuvědomujete, jak moc Pána Boha potřebujete. Jak moc Pána Boha potřebujete. Protože v pravdě je to Pán Ježíš Kristus, který vám otevírá dveře. Často se zdůrazňuje jenom polovina té pravdy o těch dveřích, že totiž Pán Ježíš Kristus stojí před dveřmi a tluče. Určitě to je veliká pravda, že Pán Ježíš Kristus stojí před dveřmi našich srdcí a tluče. Nicméně ještě větší pravda je, že Pán Ježíš Kristus sám je dveřmi. A že on je zavírá a otvírá komu chce. A nikdo nemůže vejít do těch dveří, jestliže ho nepřitáhne otec. Pán Ježíš Kristus se nemusí dožadovat. A nemusí tlouct. Vy byste měli tlouct. Vy byste měli tlouct a křičet, pust nás dovnitř, stejně jako ty družičky, které zaspaly a pak se dobývají dovnitř. Měli byste tlouct. Pán Ježíš Kristus se nemusí dožadovat. To vy byste měli se dožadovat, aby vás spasil. A prosit, aby on se nad vámi smiloval. A pak, když cítíte tíhu svých hříchů, pak tlučte a jistě vám bude otevřeno. A Pán Ježíš Kristus vám otevře dveře do nebeského království. A vy, kteří už jste přijali a udělali rozhodnutí ve svém životě, tak i pro vás je zde výzva. Když si vzpomeneme na chrám, tak vzpomínáme na ty stupně, které vedly k těm dveřím, které nám hovoří o tom, že cesta kříže a cesta k nebeským branám je cestou neustálého posunu, neustálého růstu ve svatosti, neustálého přibližování se Hospodinu. A každý z nás potřebuje růst ve svém životě a dělat duchovní pokroky, více se učit znát a poznávat Pána Ježíše Krista, než se s ním setkáme v slávě. Ano, Pán Ježíš Kristus je dveře. A ty dveře jsou i pro tebe dnes ještě otevřené. Ještě stále otevřené. Kéž nám Pán požehná slyšení, výkladu jeho slova i dnešní den.